Takže čau, vítám vás u challenge kořice. Budou to spíš takové výbuchy, protože to nebudu polikat, protože by mi z toho bylo asi tak blbě a hlavně vám to zalepí strašně sliny. Takže jdeme na to. Je to takováhle lžička. Počkat. Takováhle lžička. Nechtěla jsem z toho dávat moc, a nebo to možná přidám. Takže teď je to takováhle lžička a můžeme jít na to. Je to tak hnusný. Takže jsem to už jakoby, ty vole, ten bordel tady. Jsem to už dala, takže jakoby není to zas tak špatný, ale nedá se to vůbec polknout, jo? Takže proto jsem to nepolikala a jenom jsem to jakoby vydechovala, no. Tak čau.